Jako co? Počkej, v public matchi udělej fast vault. Alespoň 3 vteřin po té, co seš hitnutá. A laguje jak píč, vole, úplně se teleportil, vole. Doktůrek, jo. Tak to je dobrý, vole. Cápek se teleportnul dozadu. Takže máš dostat hit a fast voltnout 15krát za sebou. Jo, takhle. Dostaneš hit, po hitu musíš fast voltnout, prostě no. Ty kokte. To je škoda, že nemám ten hardened perk, kůra, teď by se mi hodil proti doktorovi. Rákoska ne, ale 3hodinová prezentace by parents o tom, co se mohlo stát. Mm. A tak to je důležitý, je. To znamená, že, ti na, že jim na tobě záleží, to je hezké. Je to tak. Tak to bude mít nějaký perk na geny. Jinkovi to bouchne. Jo. My jsme to stihli. Facehugger. Hledá. Elektrika bude? Nevím, nevidím killera. Já jo. Budu za mnou. No, okay. Jsem a já skočil k němu. To je dobrý. Díky. Jde za váma, bacha. Jo. To nebylo moc chytré, běž. Mám ještě bytičko chvilku. Takže vy jste se tam zranili, chaseovali a já jdu dělat generátor nějaký. Takže ani nejsou, kam jste dali všechny generátory. Je. Yeah. Okay. Vidím. To je hodně klikání třeba po mega. To je strašný, jo. Aspoň, že nemusíš mít tu prestiž jedničku, vole, na ten ten. Že prostě už to jde rychle i tak. Jo. Já jdu, ano. Jsi no, jako by jsem v paletě, no. Jo. Ježiš, mu tady čo měl do lokru. Hej. Tady někdo je. Já. Bude koukat. Ne, zvedá, bere. Díky. Ale dále mi jedničku, naštěstí byl dobře dál, to. No, ale já jsem byla, že se to moc neposunul. No. Díky. Bloody hell. To se zrovna sral. Neříkej to, ten killer, ano, správně. Elektrika. Jo. Zlatý. Yeah, skill check in the, než jsem čekala. Byl dole. To je jedno, ale furt... A jel v protisměru. Jel dole v protisměru, pošli to na to, na Liberskou perlu, vole. Jel v protisměru, vole. Ty by asi koukali, bys mu tam poslala klip z DVDčka, vole. To jo. Zdár? Tak co monitor? Vole? Počkej. Monitor je na BIOS? Nebo co? Tenhle, vole. Jaký asi? Já už nevím, kde jsem ho sehnal, ale jsem ho sehnal. Jak jsme pro něj jeli, vole? Jsme mi zvedl z nechtů přece. Jeli jsme... A jo! Tam... Jo! Z nechtů, vole. Já nevím, kde to je. Jo, vlastně jo, v tom, jo! Aha! Tohle monitor luxusní, koukám, tady mám ho tady vedle. Mám ho jako se... Do stráže, jaj. Ty vole, hele monitor peckovej ty vole jako, dobrý. Spokojený, spoko, big spoko. Mám tě jednu klon nebo mám počkat? No, chvilku, počkej. Díky. Tak co, za kým půjde? Já jde za mnou. Ty si děláš prdel, ne? Kdyby si nedával tu M2, tak jsi mě dávno zabil tu bebečku. Jo, ty jsi to oběh. Jo, ty jsi to mysnul. Jo. Já chudák, takhle se to hraje. Ježiš, já jsem ve trojce, ty vole. Zas bez země. No. Dělat nějaký achievement na ty bedny? Co mi to laklo? Jo, že když, a do prdele, že když že, jakoby hodíš do bedny item? No, jednu paletu jsem tady pěkně polupl asi 10krát, děkuji ti pane Kalene. Dobrý to bylo, děkuji za rozcvičku. Tohle tu už jsem dropnul, to se pamatuju. Jdiš, čau.
My máme všechny geny na jedný půlce mapy, ty vole. No máme no. Jde za mnou. A já už tady žádnou paletu asi nemám. Dobrý, dobrou. Hele, monitor skvělej, funguje perfektně. Frekvenci těch 180 Hz ani nevyužiju, ale zatím dobrý. Já jsem se chaseoval 4 geny, sice jsme měl 2. Tak to prostě. Ty bedny zabírají strašně moc času. Já byl blindnutý, jak to dohat, tak to kopal. A on má nějakou jebku na geny, protože to regreslo strašně rychle tady ten. Jeba, že mi dal, že se protáhnu, tyhle. Děkuji, děkuji. A už bych mohl začít trošku posilovat, aby když se budu protahovat, abyste řekli wow, a nejenom, to kurva je za špeku. To jsem náhodou vyrýsovaný od přírody. Ty oborůvka, jak tam byla ty stakáčky, viděl jsi to? Viděl jsi to, jo. Ty pič, já většinou vidím opačný progres, víš? How? Vyser mě. Jde sem zase. Když to mám proti sobě, no, pak. No, no. Já mám za sebou, jo, když jsem vzal tak blízko u mě. No, já jsem dead. Jako kopal gun mainu, no. Já myslím, že šel... Jo, on má i surč, jo. Má. Já ten game měl tak na 90, no. Ty vole. Ty vole, ještě skorč, vole. Hraje to na antigeny, no. Ale hraje to špatný antigeny. Správný antigen perky jsou ty, který jsem použil v dnešním videu na YouTube, takže... To jsou ultimátní perky, to co má on, to je sračka. Kam šel? Je svědí rypák zase, kurva. Dostaneš přes hubu. Od tebe. No? Cecka má. Nebo od koho jinýho. Od bary ještě možná. No ty vole, to by si zkusil, ale jo. Ej, to dovolím. A Borusovka se s náma loučí. Pomalu, hej. A tohle jsem čekal. Já taky to mám splněný. Tady jsem si vzal věc z bedinky, hotovo. Chci si, to je toolbox na sabotážování, ale mlásknu ho tam do genu. To jsem stihl akorát, u toho lokru. Asi jde po tobě. Jo, si počkej nahoř. Nedá se nic. Především tady mám než ta gateu, no, on by náhodou to hnedka cvaknul on. Poklápek! A našel to. Jo, on šel za mnou, jo. Pojď tam ultinku, dělej, pojď! Dělej mi tam tu ultinu, ty hezle! A brat. A teď si říkal, ty vole, on je tam na druhé straně. Ty vole, Larole, běž trochu rychleji, ty vole. Almost there. To je smrt. A proč mi to jako nejde otvírat, vole? Nebyl jsem pod proudem, co kecáte? On měl bohužel vizuál na tom tu bránu, na tom tu stíl. No, kdybych to hodně hrál, tak bych ho nechal jít tam. A ještě se znovu vrátit, abych to teď natáhl.
Dal Full House, ne, asi 4K. Emily. Ale nevadí, nedá se nic, nabila. Robota, what is it? Zelenáči, až budeš chodit taky do roboty, tak před tím zelenáčem bude subscribe emotikon. Jo, nezapomeňte, na YouTube jsem dneska vydával video, komu by chyběl, tak to mě nezapomeňte hlavně volajkovat, jasně?